Zdarec švihláku, hledáš cestu, jak začít se švihláním? Právě si ji našel, tak na nic nečekej a rovnou to vykopni. Představujeme ti náš online tréninkový program Kickstarter, který je vhodný pro úplné začátečníky. V programu najdeš 3 základní techniky, skákání s nožmo, střídání nohou a boxer step. Počkej, že je neumíš? Nevadí, vytvořili jsme pro tebe tutoriály, aby ses naučil co nejrychleji. Tréninkový program je na 3 týdny. V prvním týdnu se budeme soustředit na správnou techniku a naučení základních triků. A další 2 týdny už budeme dřít. Celkem odjedeš 9 tréninků podle videí, která si můžeš přehrát na televizi, ale klidně i v mobilu nebo tabletu. Zkrátka kdekoliv a kdykoliv. A jestli radši chodíš ven, tak jsme pro tebe připravili audiostopy s našlapanou rock a elektrohudbou. 10 sekund švihání v jedné ruce. Super jedeš, narovnej se, dívej se dopředu a drž tempo. A víš, co je pecka? Program si můžeš přehrát teď, ale klidně až za měsíc, až budeš ready. Můžeš si ho odjet několikrát za sebou, protože ti zůstane navždycky. A pokud budeš chtít v budoucnu zvýšit level, stačí přejít na náš pokročilejší tréninkový program Padawan, kde najdeš už náročnější triky i tréninky. Přidej se k našim švihákům a švihandám, začni brousit svůj skill a poznej kouzlo švihání.